Uděláme recenzi jak na PlayStationu. Škoda Kamiq. Očima uživatele. Tak co, slečno, jaký to je? Nic moc. Proč? Je to, jak kdyby seděl v traktoru. 1 litřík, 85 kW, spotřeba 5,1 litru, vzdálenost 140 km. Za 5 litrů to je krásný, ne? Mně se to líbí. Akorát teda je to vyvýšený, no, působí to jako Tuareg, to ne, Tiguan, Touran, takový malý touránek. Ale ta spotřeba je luxusní, no. Nejlepší na Kamiqu jsou stěrače. Pěkně rozprostřou kapalinu po celém okně a krásně to stírá.